když na startovačce uvidíte fléru téhle barvy, byl jsem tady a se mnou tady skončil i gravitační zákon. Stejně tak jako dneska na Vítovce. Byl jsem tady sám, myslel jsem, že je něco v nepořádku a bylo všechno naprosto, naprosto v pořádku. Tak jdem s miláskou na Vítovce. Pojď. Ty vole, takový laminár, jsem tam pecička.